Vítám vás na tomhle krátkém semináři na téma jak být sám s Bohem. Slyšíme se, můžeme si zamávat. Jo, fajn, super. Tak díky za odvahu přijít tady k nám. Já se jmenuji Lukáš Štefek, sloužím jako pastor ve Slezské církvi evangelické v Těrlicku a taky sloužím jako vedoucí odboru mládeže právě v naší církvi. A tak jsem něco chtěl sdílet z toho, jak mě Pán Bůh i v tomhle tématu vedl a vede. Je zajímavé, že když jsem se tak nějak zamyslel, kde se ve mně prohloubila ta touha být sám s Bohem, tak to bylo asi možná 15 let zpátky, když jsem poslouchal takové přednášky Davida Wilkersona. To byl pastor, který tady přijel na Slovensko z Ameriky a on hodně hovořil o tom, co znamená hledat v podstatě Boží tvář, že jsou věřící lidé, křesťané, kteří tak nějak jakoby ani Pána Boha více nehledají, nechtějí s ním být v takovém úzkém, blízkém společenství. A to ve mně tehdy probudilo takovou touhu být Pánu Bohu blíž. A tak jsem tehdy i slyšel to jeho svědectví v tom kázání o tom, jak on byl pastorem asi 5 let na jednom zboru a tak nějak ten zbor chválil Pána Boha, občas přicházeli i nevěřící lidé. Ale jednou ho Pán Bůh zastavil, když seděl v křesle u televize a tehdy v podstatě mu Pán Bůh říkal, že za dnu Noého tu zemi v podstatě skončil pro násilí. A on se tehdy díval na nějaký film plný násilí a Pán Bůh ho vedl k tomu, aby se vzdal i té své televize. Řekl mu, že možná někteří tu televizi dokážou mít, ale ty ne. A tak probíhal v něm takový nějaký boj, zápas a on nakonec tu televizi prodal a začal trávit čas s Bohem právě o samotě hodně, několik hodin denně a tak nějak Pán Bůh hlámal jeho srdce a v podstatě pak skrze jeden takový článek ho přivel do New Yorku, kde se pak věnoval 7 klukům, kteří byli obviněni vlastně z vraždy a tak nějak Pán Bůh skrze něho započal velké dílo. Dneska jeho organizace, teda David Wilkerson už nežije, slouží 1000 lidí v závislostech, ale není to ani o tom díle, které se započalo, ale ten počátek byl právě v té samotě s Bohem. Tam někde Pán Bůh před těmi 15 lety začal prohlubovat tu moji touhu po té samotě. A já když jsem sdílel tu anotaci k tomu semináři krátkému, tak jsem tam sdílel ještě příběh Marie a Marty. Já si myslím, že právě do té doby, ve které jsme dneska, tak je to velmi aktuální příběh, protože Marie, Marta, jestli znáte ten příběh trochu, to byly 2 sestry, které měly s Pánem Ježíšem velmi takový blízký osobní vztah. A Marta se starala o hodně věcí a to nebylo špatně, dělala spoustu dobrých věcí, starala se o jídlo, o takové zázemí právě proto, aby tam Ježíš u ní mohl být. Ale to, co potom Ježíš Martě vyčítá, je, že se tak nějak jako vůči té své sestře chová nehezky v tom, že jí vyčítá, že ona sedí u nohou Ježíše. A tam zaznívají ta Ježíšova slova: Marto, Marto, staráš se o mnoho věcí, ale jen jednoho je třeba. Marie volila dobře. A tak myslím, že je to i aktuální slovo do té dnešní doby, kdy se možná i my staráme, vidíme toho spousta v televizi a podobně, staráme se pro mnoho věcí, ale v tom si můžeme vzít příklad v té Marii, že ona volila dobře, ona volila ten čas u Ježíšových nohou s Bohem o samotě. A ono být u Ježíšových nohou, to je takové i pro člověka, který třeba není křesťanem, hodně takové jako obecné, tak vám dneska chci sdílet některé praktické věci, co to znamená pro mě, pro můj život a možná některé z těch věcí budou zajímavé i pro vás. A tak ta první věc je důležitá pro mě a to je místo. Místo, kde jdu s očekáváním, že Pán Bůh tam bude se mnou, že se s ním setkám, že s ním budu mluvit. Já mám jedno konkrétní místo, to je teďka tady, kde jste se mnou, oddělená místnost, kde Pán Bůh už ke mně v minulosti mluvil a tak nějak už jdu s takovou vírou a očekáváním. Ale mám potom ještě jiná místa, třeba v přírodě nebo někde i v kavárně. A já jsem vám do chatu nazdílel některé odkazy právě, o kterých mluvím. Jednak tam jsou ta kázání, která mě před těmi 15 lety tak nějak ovlivnila hodně, toho pastora Davida Wilkersona. Pak mám tam odkaz na video Kafe s Bohem a právě ono hovoří o té důležitosti mít toho nějakého pevného místa, kde člověk už jde na to s takovou vírou a očekáváním, že Pán Bůh k němu může mluvit. To druhé, co je pro mě důležité, je čas, kdy mám ten čas sám s Bohem. Já se držím toho, že bychom Pánu Bohu měli dát ten nejlepší čas, který máme.
Pro mě ten nejlepší čas je ráno, protože ta moje mysl je nejvíce odpočatá, taková čerstvá. I různí manažeři se třeba shodují v tom, že ten nejvíce takový progresivní čas na práci je právě brzo ráno, kdy i ta naše mysl je schopná jakoby nasávat. Takže i to vidím v žalmech, ve spoustě i textu Bible, že ten čas je důležitý ráno. Ale samozřejmě třeba někdo to má jinak, někdo třeba ten čas může mít večer, protože už třeba všichni jdou spát a najednou má člověk klid. Nejde úplně o to, kdy to je, ale abychom skutečně Pánu Bohu dali nejlepší čas. A jestli třeba už jsem večer unavený a už to čtení třeba Bible je v podstatě takové jenom, že už to ani nevnímám, tak to není asi ten nejlepší čas, který bychom Pánu Bohu mohli dát. Pak další věc je způsob. Já bych chtěl sdílet některé praktické věci i nástroje, které já používám ke čtení, které mi pomáhají a které věřím, že můžou pomoci i vám, ať už ve službě mládeží nebo v církvi, tam, kde jste. Já jsem vděčný za dnešní dobu, že nabízí spoustu možností, jak číst Boží slovo různými způsoby. A tak to, od čeho začínám, tak je Bible. Mám ji tady. Mám tady takovou nálepku nehas vodou ani pěnovými přístroji, protože věřím, že v té knize je obrovský potenciál, obrovská moc. A na jednom místě se také píše, že Boží slovo je jako oheň. A tak čtu Biblii a mám různé v podstatě možnosti. To, proč já mám rád i takovou tu desktop verzi, deskovou, je, že si tam můžu potrhovat. To, co Pán Bůh třeba ke mně mluví, nebo co se mi tam líbí, udržuje to moji pozornost. Používám taky různé čtecí plány. Mám třeba kamaráda, který je schopný číst celou Biblii 4x za rok. To mě motivuje v tom, že já nejsem tak výkonný, ale že člověk tu Bibli skutečně může třeba přečíst. A když čtete třeba Bibli 20 minut denně, tak jste ji schopni přečíst za rok. To znamená různé způsoby, jak tu Bibli číst. Používám taky aplikaci YouVersion, pokud ji neznáte, tak je tam zase v odkazech, můžete se na ní podívat. Tam výhoda téhle aplikace je, že má spoustu skvělých čtecích plánů. A tak to kombinuju, vždycky čtu něco z Bible, z těch pevných desek a pak jdu do té aplikace a tam mám nějaké čtecí plány. Jedna obrovská výhoda, ta aplikace se stále inovuje, je ta, že dneska můžete tam číst ty čtecí plány společně se svými přáteli. A tak to třeba aplikujeme i u nás. Na skupince s klukama, tak jsme měli některé čtecí plány, které jsme četli společně. Člověk vidí, co ten druhý čte, může to nějak okomentovat, nebo teď to čte i třeba dorost u nás společně, takže tahle aplikace nabízí mnohé možnosti, můžete si tam i podtrhovat, můžete si dělat nějaké osobní záznamy a tak tady tohle vřele doporučuji. Tak já aspoň, když nemám nějaký jakoby pevný plán, když to nechávám tomu jenom takový volný průběh, tak většinou to čtení je mnohem toho čtení méně, než když vím, že chci třeba teďka číst tuhle knihu a chci jít do větší hloubky. Občas používám i takový projekt, jmenuje se Bible Project na YouTube kanál, který tak nějak ukazuje vlastně ty knihy trochu tak nějak více do hloubky pomocí takových animovaných videí, tak třeba i tady s tímhle dost pracuji. Takže střídám ty čtecí plány a právě v tom, že člověk může mít ty různé způsoby, tak je to stále nové a tak nějak vám to může třeba i pomoct. Ale přesto se nám třeba i v té službě s mládeží stalo to, že jsme po delším čase, kdy třeba i povzbuzujem mladé ke čtení, tak třeba četli příběh, já nevím, třeba o marnotratném synu a asi řekli, no tak ten už znám a jdu dál. A tak nějak, jako by to nešlo do té větší hloubky, tak jsme hledali způsob, jak jim v tom pomoci a jako odbor mládeže jsme vydali takovouhle brožuru, jmenuje se to Spam deník a je to takový jednoduchý nástroj, vlastně, který nám pomáhá číst Biblii více do hloubky, je ve dvou verzích, taková 40denní a tady tahle 90denní. A já vám chci teďka ukázat, snad se nám to podaří, záznam z dnešního rána, který jsem si četl. Tady můžete vidět to, co jsem si tady jako ráno napsal, takže četl jsem si Izáše 40. kapitolu a
vždycky z té kapitoly si napíšu do toho slova ten verš, který mě nejvíce osloví. To znamená, tady jsem si napsal, ti, kdo očekávají na Hospodina, nabývají nové síly. A pak si píšu jednoduché pozorování. Totiž člověk je tím pádem nucený si ten text přečíst vícekrát a udělat si takové nějaké odrážky, nějaké možná třeba tečky, směrovky. Je tady prostory pro kreativitu. A pak nějakým způsobem přemýšlet, jak ten text můžu použít ve svém životě. A tak já jsem si napsal, že je tady dobrá zpráva, že Pán Bůh je velký, že jeho velikost nelze obsáhnout a že dává mně unavenému sílu. Aha. A to, co jsem dneska ráno viděl a co mě fascinovalo, a mám to tam, je, že Pán Bůh je velký. Dokonce tam bylo napsáno, že on pídí, to znamená velikosti své dlaně odměřil celý vesmír. Ten nekonečně velký vesmír je v jeho dlaní. A tak jsem přemýšlel nad tou boží velikostí. A myslím, že to je i účel toho času, který můžeme mít o samotě s Bohem, právě že si uvědomíme tu boží velikost na jedné straně, to, jak je Pán Bůh velký, a taky uvidíme sami sebe. Uvidíme sami sebe často jako slabé, nemohoucí, vysílené, ale díky Pánu Bohu obnovené. A to je to, co se právě může dít i skrze to čtení. Takže, jak jsem řekl, a jsou tady teda tyto dvě možnosti. My máme ten 40-denní, kde jsou předepsané texty, které člověk může číst, ale ten 90-denní verze už tam člověk v podstatě si může číst texty, které ho osobně zajímají. Tak kdybyste chtěli, taky odkaz tam někde v tom chatu najdete. Tak to je jeden konkrétně praktický nástroj, který nám osobně i v naší denominaci pomáhá. A právě to, že člověk to může střídat, že má čas si tam třeba napsat i tu osobní modlitbu, kdy já jsem si dneska ráno tady napsal, pane, nelze moji mysli obsáhnout tvoji velikost, odpusť mi, že tak často hledám posilu všude jinde, jen ne v tobě. A pak to dále pokračuje. Takže to je něco, z čeho já mám osobně velkou radost. A tak nějak mi to pomáhá tak nějak jít do větší hloubky, nejenom ten text tak proletět a mít z něho větší užitek. Další věc, kterou jsem si tady poznamenal, je změna prostředí. Nevím, jestli to máte tak jako já, ale já jsem někdy nucený sedět u počítače několik hodin a ta moje mysl už je často taková otupěla. A tak mi pomůže změnit prostředí, vyjít ven, trošku se nadýchat čerstvého vzduchu, otevřít okno, prostě udělat něco, co mě nějak jakoby vyruší z té rutiny a zase najednou v obklopení třeba přírody můžu být Pánu Bohu blíž, obklopení jeho stvoření a tak dále. Takže změnit třeba někdy prostředí. Já taky v podstatě vnímám, že v tom čase o samotě s Bohem je důležité i to naše srdce a to je právě to, kde v té přírodě může být Pánu Bohu blíž. Nebo když třeba jsem doma na tom svém místě, tak někdy používám instrumentální chvály. Dal jsem vám tam zase odkaz. Třeba nepoužívám nějaké worshipy, které jsou zpívané, protože tak nějak mě odvádějí, už chci poslouchat ten text, ale když to je nějaká jemná instrumentální hudba, tak mi to někdy pomáhá se více soustředit, protože nějak tak izoluje ten jiný zvuk, ty věmy, které třeba by tam mohly být a někdy to používám a hodně se mi to osvědčilo. Další z věcí, kterou bych vám chtěl říct, je, že čtu křesťanské knihy. Já jsem si tady včera objednal 5 knih na internetu, přišly mi za jeden den a oni mají obrovskou výhodu v tom, že člověk dneska má obrovské možnosti v tom číst dobré, kvalitní křesťanské knihy, ale je tady jedno nebezpečí právě, že tak nějak nám nahradí ten čas s Bohem v podstatě o samotě. A na to je třeba si taky dát pozor, protože člověk někdy spíš jenom chce nějaké nové informace, nějaké myšlenky, citáty a zapomene na to, že ten nejlepší návod na život pro naše manželství, pro to, abych byl dobrým tátou, abych byl dobrým manželem, abych dokázal dělat dobře svoji práci, tak ten nejlepší návod je tady v téhle knize. A já teďka vám přečtu jenom pár veršů z Žalmu 119. To, jakým způsobem právě žalmista se dívá na Boží slovo, a tady hovoří třeba v 97. verši, jak jsem si zamiloval tvůj zákon, celý den o něm rozjímám, nebo tady říká, tvé slovo je lampou pro mé nohy, je světlem na mé stezce, nebo uložil jsem si v srdci tvá nařízení, nebo jak jsem si zamiloval tvůj zákon,
Proudy slzmi se řinou z očí, protože lidé nezachovávají tvůj zákon. Vstávám před rozedněním, očekávám na tvé slovo. A to je právě důležité, to očekávání. To je i v tom příběhu, který jsem dneska ráno četl v tom Izáši 40. kapitole, že ti jsou obnovováni, ti získávají novou sílu, kteří očekávají na Hospodina. A tak to není něco, co by bylo automatické, že by člověk najednou to získal, ale je třeba čekat. Je tam třeba čas, aby to slovo mohlo přijít do toho našeho srdce, aby si ho Pán Bůh mohl použít. Takže to je další z takových věcí, kterou jsem vám chtěl říct, určitého úskalí. A dívám se na čas, máme ještě 5 minut. Možná to vypadá, že jsem takový jako fanda do těchto věcí, ale chci vám říct, že často bojuju jako s leností, že se mi nechce. Když si ráno třeba vstanu, já tady mám takové triko, možná si všimnete název. To byla jedna z takových výzev, kterou jsme taky měli na jedné akci mládeže. Napojen, až pak připojen. To je takové heslo, které jsme si v podstatě dali, aby člověk, když se ráno probudí, tak dříve než se nějak začne cítit těma informacema ve světě, tak se napojí na Pana Boha. Tak se snažím i tohle ráno praktikovat. Nesahám hned po Facebooku, po výsledcích, teď sport není, ale po článkách, kolik z toho všeho přibylo ve světě, ale dokud je ta moje mysl čerstvá, tak chci přijímat Boží slovo. Je dobré mít třeba i nějaký rituál, dát si nějaké kafe, něco, co tak nějak mi pomůže v podstatě se nastartovat. A dříve, než se podívám to, co se děje v Americe a kolik tam přibylo těch nemocných, tak se připojit vlastně k Pánu Bohu. A je to takový v podstatě návyk. A někdy vám chci upřímně říct, že prohraju, nebo se mi nechce. Prožívám zápas, ale uvědomuji si, že to není o nějakých nových informacích, ale že je to o tom vztahu, který můžu s Pánem Bohem mít, že se s ním chci setkat, že se chci setkat s Králem králů a Pánem pánů. A tak někdy jdu z takové rutiny, čtu, nic mi to neříká a třeba až po čase něco ke mně, vlastně Pán Bůh skrze to hovoří a tak si to použiju. A někdy ne, někdy odcházím stejně unavený, ale je důležité právě zůstávat v tom jako v takovém pravidelném návyku. Takže to jsem taky s váma chtěl sdílet, že je to boj a hodně s tím je spojené, já jsem tady mluvil o Bibli, ale hodně s tím je spojena právě i modlitba, která mi třeba i pomáhá v tom, když mi začínají utíkat myšlenky. Asi se vám to často taky stává, že otevřete Bibli a najednou už jste někde úplně jinde, než byste chtěli být. A tak v téhle chvíli já třeba se vrátím právě v modlitbě, řeknu tak, Pane Bože, prosím tě za tu věc, kde mi teď utekly ty myšlenky, ale prosím, dej mi se soustředit teďka na to slovo. A modlím se před stišením, modlím se na konci za to, co jsem četl. A na konci máme ještě 2 minutky. Pokud byste třeba měli nějaké otázky nebo něco, co by vás zajímalo, tak mi klidně můžete napsat na info@startcil.cz. Kde vám potom se třeba budu snažit i odpovědět. A já chci nakonec sdílet jeden takový příběh. Já jsem jednou seděl v Českém Těšíně u vody a všiml jsem si tam v takovém odpadkovém koši na vrchu byla položena 100 koruna. A tak jsem si říkal, co s ní budu dělat. A najednou mi moje mysl padla na druhou stranu té řeky Olše, která tam byla, a tam byla restaurace. A tak mě napadlo, že půjdu na takovou večeři, že si tam něco koupím a že tam budu s Bohem. A tak jsem přecházel ten hraniční přechod, vyměnil jsem si peníze a říkám tak, Pane Bože, tak teďka jsem tam našel ty peníze, měl jsem takový čas s tebou o samotě, tak to beru možná, že máme být spolu, tak si něco objednám a budu tady s tebou, jako mít takové rande. A udělal jsem to, co jsem někdy ve svém životě dělal a dělám, že Bibli otevřu třeba i náhodně. A zrovna jsem tehdy otevřel text, kde bylo napsáno, hle, stojím před dveřmi a tluču, zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. A v podstatě to jsem si uvědomil, že každý takový čas o samotě s Bohem je taková večeře, takové rande, které můžeme spolu mít. A to je něco, co bych vám přál, abyste mohli mít, abyste třeba i vy mohli být potom povzbuzením pro ty své třeba mládežníky, dorostňáky, protože nikdy nemůžeme dát víc, než to, co jsme sami přijali. Já v tom vidím velký právě ten zápas
abychom i v tom mohli být příkladem, povzbuzením právě pro druhé. Takže bych se chtěl nakonec za vás modlit. Pane Bože, já ti děkuji za ten čas, který jsme teď mohli společně mít. Nevím, kdo všechno nás poslouchal, ale věřím, že jsi i tenhle čas použil pro své království a děkuji ti za to, že jsi nám nechal tvé slovo, že z něho můžeme čerpat a tak ti, pane, také chceme vyznat, že často nemáme to stejné vyznání, jako měl žalmista, že jsme si zamilovali, pane, tvé slovo a že ten čas pro nás s tebou není ta naše hlavní priorita. Tak nám prosím v tom pomáhej, abychom i uprostřed té situace, ve které jsme dneska s tím koronavirem, dokázali, pane, jako ta Marie, se upnout k tvým nohám, přijít, sednout v tichu a ty si mohl k nám mluvit. Protože to je to jediné, na čem záleží, jak jsi pověděl a to jsou ty věci, které tak zůstanou i v našem životě. Takže díky za to, že tak to můžeme, pane, zakoušet a prosím, abychom byli těmi, kteří skutečně jdou hlouběji, hledají tvoji tvář pro svůj život, proto ne, že chtějí něco ve svém životě, nějaké požehnání, ale že chtějí poznat tebe víc. A tak, pane, požehnej všem, kteří se připojili s námi tady na tuto chvíli. Amen.